Přátelé, vítám vás u nové epizody Hearts of Iron. Minule jsme skončili ve velmi těžké chvíli. Bitva na Slovensku stále zuří. Řekněme si na rovinu, že s vítězstvím to není úplně tak jednoduché. Sice se držíme, ale stojí nás to prakticky všechny zálohy, co jsou k dispozici. A kdyby došlo k útoku na západě, tak prakticky nemáme šanci. A myslím, že je pomaličku čas přesouvat na Slovensko i poslední naši záložní divizi. No, mohli bychom do pole postavit dvě pěchotní divize, ale máme tak málo vybavení, že to prostě není reálné. Takže asi tak. No jo. Maďaři mají posil prakticky nekonečně, my bohužel ne. Výhoda je trošičku v tom, že generál Syrový je zkušenější než jeho maďarský protějšek a daří se mu v bitvě vesměs držet si iniciativu. No, na druhou stranu je velká otázka, jestli to bude stačit. No, to je šílená bitva tohle. Možná bychom ale mohli udělat jinou věc. Ne, nemohli. Diverzní útok by dopadl velmi špatně, to nemá cenu ani zkoušet. Jak jsme na tom s výrobou pěchotních zbraní? No, pořád jich je málo. Na rovinu vám řeknu, že asi přestaneme vyrábět letadla. Stejně na ně nemáme suroviny. A ty dvě továrny dáme na výrobu zbraní. Aha, konec španělské občanské války. Hned se podíváme, kdo vyhrál, ale předtím potřebujeme ještě jednu ocel. To je jako, to se nedá nic dělat. Výroba pěších zbraní je důležitá. Republikáni vyhráli. Výborně. No tak, to je fajn. Ještě kdybychom nedostávali strašně na budku. Pane bože, já tak doufám, že se dívá grill, protože tohle je strašný. Tak, jak to jde? Blbě. Poslední tanky. Ježiši. No, snaha je. Tak jo. Tahle divize ustoupila, tak ji necháme, aby se zreorganizovala. A pak ji rychle pošleme zpátky na frontu. Tak, co tyhle dvě divize? No, vybavení mají pořád málo. Dokud nebudou mít alespoň polovinu vybavení, tak nemá cenu je tam posílat. Tak, co organizace? Za chvíli bude plná. Tu divizi budeme potřebovat každou chvíli na frontě. Jdem na to. Tak. Přátelé, ne, řekněme si to na rovinu. Tohle není dobrá situace. Budeme muset vypustit a opustit tady děčínský výběžek, jakmile přijde jaro. A pravděpodobně se budeme muset stahnout ještě dál na jih. A možná i za Labe. Nevidím to moc dobře, ne. Tak, pěchota dorazila. Do boje se zatím čerstvě nezapojila. No fuj, to jsou strašný boje tohle. Nevím jak vám, mně se to nelíbí. Tak, odpočívejte kluci. No. Kdybychom se už teďka stahli, tak uvolníme jednu divizi možná. To by se skoro mohlo vyplatit. Ale ne, zkusíme ještě se tady ubránit. Kde bychom se mohli stahnout, aby to mělo smysl? Tady. O jednu provincii. No. Zatím ne, zatím se nebudeme stahovat. Tak, a vybavení 50%, no dobře, tak jo. Je to sice hrozné, jak posíláme divize nevybavené na frontu,
Ale jak asi vidíte, není moc na výběr. Tak, co naše armády tady? Jedna divize, co ustoupila, je už skoro zorganizovaná, takže může zpátky na frontu. No, celkově tu nevyhrajeme asi. Bojím se, že se budeme muset ze Slovenska stáhnout za chvíli. A nový generál na maďarské straně, Gejza Lakatos, ještě slabší než ten předchozí, to je dobře. Pro nás. No. Dobře. Dejme tomu. Tak, rychle další divizi. Jen co jedna ustupuje. Na západě je to zatím dobrý. Tak. Fuj. Z tohohle fakt nemám radost. No. Na druhou stranu nemá cenu si nic nalhávat ještě v jedné věci. Po téhle válce bude generál Syrový už docela machr zkušenostma. Jo, podpůrné vybavení, máme ho dost? Máme, tak fajn. Rychle, kluci. Ty dvě pěší divize. Nedovybavený, přemýšlím, co s nima. Jestli je tady nechávat v záloze, nebo ne? A? Koukám, že naše pěší divize, naše tanková divize je dost silná na to, že nepřátelské jednotky ji v podstatě ani nepoškodí. To je super. To se nám tanky vyplatily. Tak, jedeme zkoumat dál. No, zatím asi stále doktríny. Tak. No a začíná nám jaro. Opadává sníh, takže musíme udělat vážně to, že ty dvě divize bychom asi měli poslat někam pro jistotu na západ. Je, jako, je to blbý, ale je to taky nutný, no. Co se dá dělat? I kdybychom tady měli prohrát a stahnout se. Tyjo. Šílená to bitva tady. Vůbec nechci vědět, jaké máme ztráty. Začíná to být docela vyčerpávající. Za chvíli budeme mít rádia a lepší horské jednotky, to je fajn. Tak, jak to vypadá? Britská invaze úplně nevyšla. Francouzi samozřejmě nedělají nic. Jak to vypadá, tak ve válce Němci ztratili 110 000 mužů. My 54, Britové 60, no to je hrozný. To je tam museli někde obklíčit a zajmout. A Maďaři 52 000. No, jako i přesto, že celkově prohráváme, tak bych si troufl tvrdit, že síly osy si na Československu vylámali zuby. Což je vždycky fajn. Tak jo, posíláme posily. Bitva tady ještě zdaleka neskončila. Jako hlavně Maďaři si tady lámou zuby v téhle dlouhý strašlivý bitvě. Tohle to je jako zákopové bitvy první světové války. Tak nějak si to představuju. I když teda popravdě, podle těch taktik, co se používají, tak naopak tady československé jednotky využívají terénu, neustále ustupují, místy se někde opevní a je to dost mobilní válka. Koukám, že máme spoustu zkušeností. Mohli bychom čistě jen tak, aby se neřeklo, vylepšit naše tanky. Udělat už třetí verzi.
Takhle, takhle a takhle ne, takhle. Tak. A kdybychom náhodou vyráběli, tak vyrábíme tady ty. Na což potřebujeme ropu. Ale ropu teď asi úplně dovážet nebudem. To se nedá nic dělat. Jo, dvě další divize jsou připraveny, ale mají málo vybavení. A Polsko vstoupilo do války. Ježíši Maria. Jakože fakt jo? Wow. No tak, vstup Polska do války bude znamenat jednu ze dvou věcí. Buď to jsme naprosto v háji, protože Němci projdou přes Polsko, anebo jsme zachráněni. Jedno z toho. Jak se zdá, tak Poláci už plánují obří útoky. Tak, co naše krizová bitva? Polské posily už se blíží. To je ještě rádi necháme a Británie nás zve do své frakce. Takže Československo 8. dubna 1939 vstupuje mezi spojence, tentokrát už formálně. Polské jednotky dorazily do Čech na pomoc. No a upřímně, my se pokusíme pomoci Polákům a zaútočíme do Slezska. Byť je to spíše jenom taková symbolická věc. Tak, bitva jde. No. Mohla být lépe, ale Maďaři, podívejte se na to, Maďaři dostávají. Výborně. Tak. Jak tak roste ono válečné nadšení Československa, tak se budeme dál zaměřovat na politické věci. No a pokusíme se nějak, pokud možno, udržet hranice. Poláci jsou na naší straně, na několika místech nám už i pomáhají reálně. Ještě kdyby vpadli do Maďarska. Možná bychom měli něco udělat s Rumunskem. Ne, uvidíme. Tak jo. My jsme tu bitvu vyhráli. Ježišmarja, tak teď chci vidět ztráty. Aha, Československo 57 tisíc mužů. 57 tisíc Čechoslováků už zahynulo ve válce. Ale proti tomu 200 tisíc Němců a Maďarů. Můžeme tomu říkat, jak chceme. Ale já bych tomu říkal v rámci možností úspěch. Tak, zdejší armády. Musíme to nějak vymyslet. V prvé řadě vememe všechnu jízdu. A necháme ji odpočinout z fronty. A zrovna tak tankové jednotky a ty pak využijeme i do útoku směrem do Slezska. No. Tak to je maso. 20. divize je už extrémně vycvičená. Tak, zdejší pěchotu. No. Taky ji trošku rozdělíme. 20. divizi, tu zkušenou, pošleme taky na sever, aby se přidala k ofenzivě. A třeba 6. divizi pošleme někam zase na západ, aby tady byla připravená v záloze. To je přeci jen potřeba. A možná se pokusíme i zaútočit zpátky. A podívejte. Vyhrál úspěch, úspěch, úspěch. Tak jo. Takže není na co čekat, za chvíli budeme pokračovat v útoku na německé pozice v našich horách. No jo, další útok. Vidíte to. Co tanky, jak jsou na tom? No. V zásadě docela dobře. Jízdu necháme jako zálohu, pořád se to může někde hodit. Ale naši tankovou armádu, složenou ze 4 tankových divizí, kolik má asi celkem tanků? Tady máme 56 tanků, 54 tanků, 54 tanků a 13 tanků, ale těch modernějších, dobře, tak jo. Rychle do Slezska.
A jakmile to půjde, zaútočíme dál. Pane bože, já nevěřím tomu, že jsme přežili a že Poláci fakt vstoupili do války. Jako takhle, já pořád tvrdím, že vstup Polska do války nemusí být úplně pozitivní věc. No ale uvidíme. Tak, jednu jezdeckou brigádu pošleme, no spíš dvě. Dvě brigády pošleme do Čech, aby byly připraveny jako mobilní záloha. A jak to vypadá? Zdá se, že naše tankové divize, jo, se velmi dobře prodírají německou armádou. Náš generál Vojtěch Lůža velmi dobře naplánoval útok, zatímco Němci se snaží jenom udržet. No. A nás každou chvíli čeká nová ofenziva. Tady do hor. Máme protitanková děla, takže by to mohlo mít i smysl. Má to smysl. Jo, tanky se v horách příliš dobře nebrání. Tak jo. Tak tam rovnou pošleme i jízdu. Tak jo. No prosím. A pak, že jsme blázni, když se bráníme. Zdá se, že německá divize už je na pokraji zhroucení. Maďaři ustali ve svém náporu. No a náš útok zatím pomaličku pokračuje. I tady v Čechách. Výborně. Tak a teď zkusíme tuhle divizi obklíčit. Co vy na to? Tak jeden tank tu necháme. Tady zaútočíme pěchotou. No tohle je horší. A vynalezli jsme konečně užitečná polní rádia. To je fajn, to se mi líbí. Ale spíš bychom měli něco jet do průmyslu třeba. Máme už rok 1939, jdeme na to. Tak. Jo, i ten poslední tank tam pošlem. Aha. Výzkum nového vybavení pro horskou pěchotu, to se vždycky hodí. Tak dáme i nové podpůrné zbraně. Tak jo. Co vy, kluci polský? Na Slovensku máme klid. Přesuneme ještě jednu pěší divizi. Možná... Ne, to si nemůžeme dovolit tady. Ne, tu pěší divizi sem přesuneme, ale fakt jenom jednu. Tak, tahle divize, koukám, je dost dezorganizovaná, ale to se zlepší. Jak tady jde bitva? Velmi v rámci možností dobře. Tady je to, koukám, o dost horší. To konec konců celkem chápeme. Výborně. Ofenziva do Slezska se daří. Musíme teda nechat teda tyhle dvě divize, aby si odpočaly. Protože nejsou teď schopné dalšího boje. Obklíčení se úplně nepovedlo, ale to nám nevadí. Tyhle dvě divize pošleme. Uvidíme kam. Zatím je asi budeme sunout dál do obchvatu. Teda do útoku. Tak, tady bychom měli všechno. Takže další provincie na řadě je tadle, ale necháme opět jednotky trošku odpočinout. A zaútočíme pak ze tří stran. Tak. Výborně. Jo, musím říct, že poprvé od začátku války cítím jistou naději. Protože Britové opět zaútočili. Poláci jsou na naší straně. Já bych byl optimista. Tak, jednou divizí tady zaútočíme. Vlastně rovnou oběma. Ať se trošičku situace... útok, na celé frontě. Ale vesměs to vypadá dobře. Tak jo, divize zatím necháme v záloze, jenom jednu pošleme sem. A uvidíme. Tady je zrovna naše nová horská divize. A jak vidíte, tak uprostřed Tater si to docela dává. Počítám, že to má být jenom distrakce. Že to není úplně vážně míněný útok. Ale tohle to je horší. Tak, tohle je horší. I tohle je trošku horší, ale to půjde. Dobrý, ne, dobře. Tuhle divizi asi bychom taky měli poslat sem. Čistě pro jistotu. Fuj, tak.
Pomaličku se naše síly blíží k předměstí Vroclavy. Generál Syrový, který se projevil jako nejlepší vojevůdce naší strany, opět úspěšně kontruje taktiku nepřítele a zdá se, že další část útoku bude dobrá. Tak jo, přátelé, já se s vámi loučím. Jak můžete vidět, naše situace se překvapivě, no troufnu si říct až zázračně, zlepšila. A kdo ví, jak všechno dopadne. Poslední věc, co uděláme, bude, že přijmeme nové zákony. No a v tuhle chvíli to pravděpodobně no, asi bude omezení exportu. No i když ne, necháme to. Místo toho si vezmeme vojenského poradce, politického poradce asi jo. Jo, ne, to je na nic. To je na nic. Ne, nevím, co si vezmeme. Ale jo, vezmeme si zbrojovku Brno, aby jsme rychleji zkoumali normální věci. Tak jo. Tak, přátelé, už skutečně naschledanou.